žádná vstřícnost nebude, no, tak, za váma nešel, tak nebudete riskovat tuto cestu. Jo? Takže Seneca kdysi řekl, že důležité je, abyste byl spravedlivý zadarmo. A aby to, že jste spravedlivý, bylo pro vás největší odměnou. A to si myslím, že je pro představitele justice by měla být prostě základní premisa. Fake news, které už hraničí, anebo dokonce naplňují skutkové podstaty trestných činů, ať jsou to poplašné zprávy, anebo jsou to různé výroky, které podněcují jakoukoliv nenávist ve společnosti, vyvolávají strach, vyvolávají obavu. No a samozřejmě ta část veřejnosti, která této náladě podlehne, tak je daleko snáze manipulovatelná. Přesně k tomu vždycky napadá, že šíření poplašní zprávy, pokud budu někde říkat, že hoří a nebude tam hořet, tak jestli to není náhodou stejný říkat, že nehoří, když hoří. Jestli jako to není úplně opačný ten zpochybňování toho, že něco existuje, jestli to není vlastně v bledě modrém to samý. První vedoucí státní zástupce, což byl okresní státní zástupce v Litoměřicích, mi tehdy řekl, dávám ti 5 let a ten systém tě srovná k obrazu svému. A po 5 letech říkal, tobě dávám 10 let, aby tě srovnal k obrazu svému. A jsem tady 20 let a stále se těm formalismům bráním a vzpomínám si na to. A vždycky studentům dneska na vysoké škole říkám, aby nezapomněli po celou svoji kariéru, co jim vadilo na počátku, když s profesí začínali. Já bych byla ráda, abych si jednou na konci mohla odpovědět na otázku, jestli to stálo za to, že stálo. Dobrý den u dalšího rozhovoru Deep Talks dneska s paní doktorkou Lenkou Bradáčovou. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Vy jste od roku 2012 vrchní státní zástupce v Praze. Ano. Opakovaně se umisťujete v žebříčkách nejvlivnějších Češek v Česku. A já si moc vážím to, že jste mě takhle pozvala sem k sobě do kanceláře. A já rovnou začnu moje oblíbená otázka vlastně k tématu poslání práce vaší. Tak jestli vás to, co dělá, naplňuje a jestli vás to baví. Já bych to jinak nedělala. Aha. A já musím říct, že mám v životě tu výhodu, že jsem si našla práci, zaměstnání, které skutečně je posláním pro mě. A to platí celých těch 20 let, co se téhle práci věnuju. Od počátku, kdy jsem začínala jako právní čekatelka na okresním státním zastupitelství v Litoměřicích, a zažila jsem ten první velký střet s realitou a byl to tedy skutečně jako, byla to rána, kdy jsem si představovala z fakulty, jak všechno funguje podle knih, podle ideálu absolutního, a potom jsem přišla do praxe a ta realita byla poněkud jiná. A musím říct, ale taky upřímně, že asi po 3 měsících, co jsem začala s prací právní čekatelky, jsem si říkala, jestli je to pro mě, jestli ten střed skutečně není tak veliký, že bych nebyla schopná vůbec tuhle práci, ne dělat tu práci jako takovou, ale přizpůsobit se některým formalismům chodu státní správy, protože to skutečně s tím se musíte seznámit a musíte to nějakým způsobem přijmout, protože je to odlišné od všeho, co v životě potkáte. A já jsem si řekla, že to nebudu dělat jako každodenní rutinu a že přesto, že některé postupy jsou formalistické, že výkon veřejné správy, státní správy má svá pravidla, tak se nechci podvolit všem těm formalismům. A musím říci, že tehdy první vedoucí státní zástupce, což byl okresní státní zástupce v Litoměřicích, mi tehdy řekl, dávám ti 5 let a ten systém tě srovná k obrazu svému. A po 5 letech říkal, tobě dávám 10 let, aby tě srovnal k obrazu svému. A jsem tady 20 let a stále se těm formalismům bráním a vzpomínám si na to. A vždycky studentům dneska na vysoké škole říkám, aby nezapomněli po celou svoji kariéru, co jim vadilo na počátku, když s profesí začínali. Protože to není o tom, že by to nutně museli všechno změnit, ale aby se nepodvolili tomu stereotypu a aby na to nezapomínali. Takže tahle práce, no samozřejmě, že je velkým naplněním. Super, já jsem právě vás poprvé zaregistroval, jsem studoval práva ještě v Brně a měl jste tam přednášku
A tenkrát spoustu lidí ta přednáška hrozně jako namotivovala, že chtějí právě jako třeba se vydat i cestou, protože ta přednáška se jmenovala právnický povolání a byl tam, měl jsi tam vy přednášku, nějaký soudce, advokát a tak dále. A z té vaší byli všichni jako nejvíc nadšený. Tak by mě zajímalo, kolik jste ovlivnila potom mých spolužáků, že potom šli třeba na státní zastupitelství. No. Tak já si myslím, že jako pokud nejste z rodiny, právnické rodiny, já jsem nebyla, tak si umíte představit výkon právnických profesí skutečně jenom v hrubých rysech. Znáte ze seriálů, možná z vyprávění, a proto je, jako považuji za velmi důležité, aby představitelé právnických profesí chodili mezi studenty a seznamovali je s tím reálným výkonem. A pokud je ještě natchnout pro to povolání, tak to je to nejlepší, co se může stát. To je super. Pro vás nějaké vaše osobní hodnoty, které vám pomáhají tu práci dělat? Já to asi shrnu do takové té antické zkratky. Já skutečně jako zkratky, berte to s rezervou. Seneca kdysi řekl, že důležité je, abyste byl spravedlivý zadarmo. A aby to, že jste spravedlivý, bylo pro vás největší odměnou. A to si myslím, že je pro představitele justice by měla být prostě základní premisa. Být spravedlivý zadarmo a spravedlnost je nám největší odměnou. No a pak platí to obecné, chovej se slušně, chovej se poctivě, chovej se slušně, nečin nikomu špatné, ale také každému dej, co jeho jest. A to v našem zaměstnání, kdy hlavním účelem je potrestat pachatele trestných činů, postavit je před soud, aby byli spravedlivě potrestáni, tak to se v tom všechno skrývá. A díky tomu ten zbytek společnosti může v klidu spát a fungovat, takže... Tak byli bychom rádi, aby se tak stalo. A pro mě vlastně taky bylo zajímavé, když jste byla jeden z našich řečníků na konferenci Kritické myšlení, měl jste tam téma vlastně důvěru v instituce a jak vlastně v té demokracii dneska trošku ta důvěra klesá. Tak já jako občan mohu prostě věřit v nestrannost justice? Je to vlastně od těch 90. let, hádám, že to je výrazně lepší, než to bylo dřív, ale můžu v klidu spát v tomhle tom? Tak kdybych úplně odpovědně měla udělat nějaké shrnutí, tak si myslím, že se podařilo vybudovat jak u soudů, tak u státního zastupitelství instituce, které obstojí v evropském srovnání. Pracují na základě pravidel, to znamená zákonného rámce, který je standardem, který jim poskytuje nezbytnou míru samostatnosti, nezávislosti, tak, aby mohli být nestranní. Na druhou stranu je potřeba říci, že 20-30 let není žádná historie. Je tam diskontinuita, bývalý režim, to znamená, že jsou to mladé instituce a tím pádem také křehké. To znamená, že se musí všichni představitelé těchto profesí snažit, aby nebyla ohrožena jakkoliv důvěra ve fungování institucí a aby si široká veřejnost pod těmito institucemi právě představila mechanismy, které fungují. A fungují i nezávisle na personách, to znamená, fungují systémově. A to je důvěra v instituci jako takovou. A útoky na instituce, levné útoky na instituce, zpochybňování, ale zpochybňování, které musíme odlišit od kritiky. Kritika je něco jiného. Racionální kritika, ta samozřejmě patří k fungování institucí a veřejných institucí, to je věc samozřejmá. Ale vedle toho jsou útoky, které jsou iracionální, většinou emotivní a také vyvolávají emoce. A v okamžiku, kdy se takto útočí na instituce, tak by se každý měl ptát, s jakým podtextem, co je záměrem toho útoku na instituci a co to může znamenat, pokud ta instituce ztratí ty pojistky nezávislého fungování. A to se snažím já na všech přednáškách vysvětlovat. Protože ta liberální demokracie vlastně je v tom trošku jakoby slabá, protože každý si může říkat vlastně díky svobodě slova, co chce, a ty instituce se své podstaty se asi těžko můžou bránit. Ne? Takovýhlemu jako populistickému hejtu, jak se říká, prostě, který třeba není podložený žádným jako racionálem. Určitě. Já myslím, že historicky nikdy nebyla snažší propaganda a nebyla účinnější. A také samozřejmě nebyly instituce liberálního demokratického státu právě díky nástrojům, jakým dneska jsou sociální sítě a možnost každého býti novinářem.
tak se tak nechvěli o svou samu podstatu. Takže a s tím samozřejmě souvisí kritické myšlení, kterému vy se věnujete, protože to je ta podstata, najít si informace, proč se tak děje, proč se útočí nebo neútočí, proč se někdo chválí nebo nechválí, zda to je reálný odraz fungování instituce nebo není. A to považuji za důležité, ale samozřejmě, pokud podlehneme nějaké propagandě, no tak potom bude velmi snadné pro ty, jež chtějí takové instituce ohrozit, aby se tak stalo. Asi obecně destabilizovat celou tu liberální demokracii. Určitě. V celém západním světě. Samozřejmě. No, protože ta doba postfaktická spolu nese to, přesně co říkáte, že každý vlastně může sdílet jakýkoliv názor. A zase pro mě velký téma, jako co si myslíte o postihu toho šíření těch fake news. Je možný nějakým způsobem jako v liberální demokracii postihovat vlastně šíření dezinformací, vědomí šíření dezinformací? Pořád si musíme uvědomovat, že svoboda slova a svoboda projevu je na jedné straně základním právem, na druhou stranu toto právo není absolutní. Jeho hranice končí tam, kde začínají hranice jiného práva, a v okamžiku, kdy jedno právo tohoto typu naráží na druhé, tak už se potom musíme ptát a klást si základní otázku, a to je proporcionalita. Jak můžeme které ohrozit a omezit ve prospěch toho druhého, ale nesmí jedno zatlačit nebo úplně zamezit fungování toho druhého. A pokud by svoboda projevu znamenala to, že by došlo k nějakému závažnému ohrožení veřejné bezpečnosti, veřejného pořádku, veřejného zdraví a všech těch dalších hodnot, no tak potom si musíme říci, že takovéto typy projevu dovolené nejsou. A s tím právě samozřejmě to, co říkáte, souvisí fake news, které už hraničí, anebo dokonce naplňují skutkové podstaty trestných činů, ať jsou to poplašné zprávy, anebo jsou to různé výroky, které jsou někdy méně sofistikované, to znamená, nejsou ani tak cílené, nepromyšlené, ale vedle toho bývají často i útoky vysoce promyšlené a organizované, které podněcují jakoukoliv nenávist ve společnosti, vyvolávají strach, vyvolávají obavu. No a samozřejmě ta část veřejnosti, která této náladě podlehne, tak je daleko snáze manipulovatelná. Tohle myslím, že bude ještě teďka hodně velký téma ohledně koronaviru, protože zrovna tento týden Eva Jourová, eurokomisařka, vlastně nasdílala informaci, že očekávají z Evropy, že budou dezinformace ohledně očkování na koronavirus, že se budou snažit určité strany zpochybnit, že to očkování je bezpečný, že funguje a tak dále. A mě přesně k tomu vždycky napadá, že šíření poplašní zprávy, pokud budu někde říkat, že hoří a nebude tam hořet, tak jestli to není náhodou stejný říkat, že nehoří, když hoří. Jestli jako to není úplně opačný ten zpochybňování toho, že něco existuje, jestli to není vlastně s bledě modrem to samý. Tak je jedno, jestli konám nebo nekonám. V tomto případě tedy, jestli šířím zprávu konat nebo nekonat. Důležité je, jestli ta zpráva je způsobila ohrozit a vyvolat vážné znepokojení u části obyvatelstva. A to si musí autor vždycky rozmyslet, pak nese osobní odpovědnost za takovýto výrok, ale na druhé straně všichni ti, kdo jsou adresáti, by vždy o takovýchto výrocích měli přemýšlet. To je za mě to ideální vesmír budoucnosti, kde bude kurz kritického myšlení na školách a nebudeme se tohle vůbec řešit. Tak. Ten současný právní systém za vás dokáže tohle postihovat dostatečně, nebo potřebujeme nějaký jako upgrade těch zákonů na tu dnešní dobu těch sociálních sítí a na to vlastně, protože ty zákony se psaly v době, kdy žádný post-truth society nebyla a fake news nebyly, takže stačí to, co máme? No, zase se na to musíme dívat ze dvou rovin. Pokud k tomu budeme přistupovat úplně formalisticky, tak umím najít výklad, který řekne, že nestačí současná úprava, protože ho tak budu chtít najít. Na druhou stranu řada současných norem, ať už civilního nebo trestního práva, zná řešení těchto situací. Dají se vykládat tak, aby dopadaly na tyto situace. Záleží zase na tom, kdo to právo jako takové aplikuje v té chvíli. Já si myslím, že trestní postih řady situací, i které se projevují v prostoru internetu, je dnes možný. Ale velká část kriminality je latentní. Policie
teprve hledá metody, jak zajišťovat důkazy, jak ty důkazy interpretovat, stejně tak to je justice. A řada jednání, která by měla být postižena, současně postižena není právě z tohohle toho důvodu, že se nevyhledává v prostoru internetu a spíše se reaguje na kriminalitu, kterou někdo ohlásí. Mm-hmm. Nikoli tak, aby se dělaly preventivní aktivity a vyhledával se tento druh trestné činnosti. Ale to, co je podstatné a to, co stále zdůrazňuji, nedívejme se do prostoru elektronických komunikací, internetu, jako do prostoru, který je něčím mimo naší realitu. Ona je pouze, ten prostor je pouze odrazem našeho chování a naší reality. Takže pravidla, která platí v tom reálném světě, musí beze zbytku platit i v tom světě internetu. Jinak lidská společnost, si dovoluji tvrdit, bude mít problém. To je, za mě s tím naprosto souhlasím, akorát mně přijde, že se objevuje ten problém vůbec té průkaznosti toho jednání, protože spoustu těch lidí, co tuším ty kauzy, co byly, tak vlastně bylo těžký prokazovat, že opravdu ten profil na tom internetu byli oni. A když jsem tady měl jako hosta pana Žantovského, ředitele knihovny Václava Havla, tak on říkal, že by bylo zajímavé, kdyby vlastně nějakým způsobem si ty profily ověřovali, že ten člověk opravdu je on. A ve chvíli, kdyby ty profily měly to verified, tu modrou fajfku, co mají, tak v tu chvíli by člověk viděl, že ten, co to píše, je opravdu ten člověk. Jestli by to nevyřešilo částečně, což byla jeho teorie, že kdyby vlastně ty profily musely být nějakým způsobem verifikovaný, tak jestli by to nevyřešilo částečně tady ten problém. Tak určitě to je jedno z řešení. Množství trestných činů na internetu je pácháno právě proto, že si pachatelé myslí a domnívají se, že jsou anonymní. A ta anonymita, zdánlivá anonymita v tom prostoru, jim jaksi dodá odvahu pro to, aby spáchali čin, který by v reálném světě nikdy nespáchali. Postavte se před miliony lidí a prohlašte tam nějaký výrok, který směřuje proti jakékoliv sociální skupině, entitě. Ta odvaha bude úplně jiná, než když je tam ta falešná představa anonymního prostředí mého obývacího pokoje. Ale je to o tom, o čem jsem mluvila, právě ta interpretace důkazů a zajišťování důkazů. Tady na to musí stát reagovat. A tady skutečně to vákuum je. To znamená, že státy musí reagovat na to, jak v tomhle prostoru zajišťovat důkazy a interpretovat je, protože ano, tam to chybí. Tyto předpisy chybí, to souhlasím. Myslím si, že v Americe je tam spoustu příkladů, že zjišťovali, co vždycky předcházelo těm různým masovým mass shootings, a že často to byla právě radikalizace v nějakých skupinách internetových na 4chanu, kde ty lidi mezi sebou právě díky té anonymitě tak se vzájemně jako hecujou a pak to skončí. Naštěstí v Česku se ještě nic takového neděje, ale asi to riziko, a vím, že v Americe to řeší, nakolik vlastně ta vláda může potírat tady ty jako v zárodku, kdy ještě nespáchají ten trestný čin, ale už se radikalizujou. To je otázka samozřejmě nastavení toho vůbec pravidel fungování sociálních sítí. Právě anonymity profilů, způsobu komunikace, dovolené komunikace, ale také odpovědnosti provozovatelů těchto sítí, o nich se mluví neustále. Kam až dopadá odpovědnost provozovatele za obsah? A když si srovnáte, já si o tom přemýšlím možná 10 let nazpátek, tištěná média a elektronická média, tiskové zákony a odpovědnost redakcí, ta se vyvíjela desítky, stovky let za obsah tiskoviny. To, co se vztahuje, dnešní pravidla, která se vztahují do prostoru internetu, tak jsou odlišná. Ta odpovědnost konkrétního subjektu, ta chybí. A já se potom ptám, když si přečtu, já bych si přála, aby když se seznámím s nějakou informací na internetu, která je vydávána jako informace veřejného sdělovacího prostředku, a musíme si samozřejmě vydefinovat, co je veřejný sdělovací prostředek, tak potom bych byla já ráda, abych věděla autora. Kdo odpovídá za tu informaci a kdo je autorem. Tak, abych se mohla domáhat nápravy stejně tak jako u tištěných médií. A tomu si myslím, že se do budoucna nevyhneme. No zase třeba, když vezmu úplně ten druhý extrém, co se děje teďka v Hongkongu, že vlastně jako zase tu svobodu slova tam zásadně omezujou, tak já sám hledám to, kde je vlastně jako jsem pro svobodu slova v maximální možný míře,
a zase v tom Hongkongu pravděpodobně oni, kdyby po nich chtěli, aby měli všichni ty protestující ověřený profily, tak by to zase mohlo v rukou té diktatury být zneužitelný z té druhé strany. Určitě, ale to je to, jak jsme se teď bavili o tom, přinášíš informaci, ale pak si za ní nes odpovědnost, pokud je to informace veřejného sdělovacího prostředku. Pokud je to tvá soukromá informace, ale nechť je prezentována jako soukromá informace, tak, nikoli ano. ověřená, aby nebudila dojem zdánlivé redakční odpovědnosti. Jo? Tak, to znamená té redakční přesně, politiky, kdy může čtenář být spleten právě tím, že se domnívá, že za tou informací stojí sofistikovaná práce, redakční politika, odpovědná žurnalistika. A toto by mělo být rozlišeno. A pak, jestli si čtenář udělá názor na tvrzení jednotlivce, tak je to pořád rozdíl, než když se domnívá, že je to veřejný sdělovací prostředek. A o to více bych řekla, že zneužitelné je to právě v těch postkomunistických státech, kdy ty starší generace stále důvěřují informacím, o nich se domnívají, že právě ta odpovědná žurnalistika za nimi stojí. To je pravda, protože většina těch dezinformačních portálů vypadají grafikou, že jsou seriózní média a vlastně vedle sebe to ten člověk často nedokáže rozpoznat. Ano, pokud si neudělá nějakou hlubší analýzu a z té první dobrý to člověk může považovat přesně za nějaký odborný a redakci nějak jakoby schválený zdroj. Tak, ano. Řetězový e-maily po Česku, co si posílají mezi sebou často i třeba seniori, tak jak se bránit vůči tomu, protože tam ta anonymita je ještě větší a vůbec monitorovat něco takového vlastně skoro nejde, protože my vlastně nevíme, co se šíří. Aspoň na tom Facebooku nebo sociálních sítích to aspoň člověk vidí, že to tohle je trošku pod povrchem. To je podobná záležitost, ale zase tady bych řekla, že přesně to je to šíření, to je to komunitní šíření. Tu informaci mi pošle někdo, koho znám, více či méně, ale je to jednotlivec. To bych zase odlišovala právě od toho, o čem jsem mluvila, od nějakého jakoby představy veřejného portálu, za nímž stojí to pořád to opakuji, veřejný sdělovací prostředek. My neumíme odlišovat právě a neumíme si udělat často tu definici veřejného sdělovacího prostředku a jeho odpovědnosti a soukromého sdělení. Tak. Já se posunu dál, ať se nebavím jenom o fake news. Mě trošku zajímá vlastně téma nezávislosti české justice. Byly ty kauzy, že někteří lidé okolo prezidenta měli schůzky se soudcema. Pro veřejnost to může být trošku znepokojivé. Tak nakolik za vás ta nezávislost tady je? A nakolik se vlastně snaží politici ovlivňovat ty kauzy? Musíme odlišovat zase dvě roviny. Jedno je nezávislost institucionální, to znamená pravidla, která zajišťují pro instituci, aby býti nezávislou mohla a nevzbuzovala dojem nějakého ovlivněného rozhodování, to znamená, její představitelé mohli rozhodovat nestranně fair procesem, fair cestou. A vedle toho jsou lidé, kteří tu instituci představují a ti mohou selhat. A nebylo by ode mě fér říkat, že nikdy neselžou. Představitelé justice jsou ze stejné společnosti, narodili se a vyrostli ve stejné společnosti jako celý její zbytek. To znamená, jak v jiných profesích k excesu dojít může. Výběr do justice by měl být ale tak přísný, aby těch excesů bylo co nejméně. A aby justice právě prostřednictvím svých představitelů dávala najevo, že respektive jejich chováním, že je důvěryhodná a nestranná. To ovšem neznamená, že vždycky s jejím rozhodnutím bude souhlasit maximum, to znamená většina společnosti. Někdy prostě rozhodnutí, které vyjde z justice, je postaveno na základě platných norem, může být v představách řady adresátů nespravedlivé, ale i rozhodnutí, s nímž nemusí většina souhlasit, může být důvěryhodné pro tu většinu. Přestože s tím nesouhlasím, tak ale věřím, že vyšlo z platných norem a ve fair procesu. A to je potřeba odlišovat. A pak jsou rozhodnutí, která vyvolávají pochybnosti, která vyvolávají představu určitého spiknutí, různých dohod zákulisních, a to tam tady justice ztrácí body a velmi těžko je získává zpět.
Jedno z témat, který jsem tady taky řešil v jiném rozhovoru, bylo vlastně psychotesty. A že padl tenhle nápad od Václava Dejčmara, který natočil film Ryba smrdí od hlavy, I'm Fishhead, který je o korporátních psychopatech. A vlastně korporace se dopracovaly k tomu, že na vyšší pozice už dělají psychotesty, aby nepovyšovali psychopaty, lidi, kteří mají nějaký jako pokřivený morální profil. A od Václava padla nápad vlastně dělat psychotesty politikům. Tak jak tohle to dneska je v justici? Jako... V justici je to jeden z předpokladů projít takovými testy, je vůbec jeden z předpokladů, aby uchazeč o budoucí postsoudce nebo státního zástupce se mohl stát čekatelem. Mm-hmm. To znamená, už při výběrovém řízení na posty právních čekatelů, justičních čekatelů je jako jedna integrální, nezbytná součást toho pohovoru i vyšetření tohoto typu. A pokud jim uchazeč neprojde, tak se nemůže ucházet ani do budoucna o jakoukoliv pozici v justici, to znamená o pozici ani právního čekatele. Mm-hmm. Pro vás, když se jakoby rozhodujete o těch kauzách, tak samozřejmě jsou studie, které prokazují, že třeba soudci po obědě soudí trošku jinak než před obědem, že vlastně takzvaný behaviorální ekonomie ukázala, že se hodně, i když si myslím, že jsme racionální, rozhodujeme podle emocí. Tak jak vy vlastně třeba pracujete na sobě, abyste vliv těch emocí prostě v těch klíčových momentech třeba potlačili a opravdu používali jenom ten rozum? Myslím si, že jedním z předpokladů jsou i povahové vlastnosti, povahové rysy. Potom je to zkušenost, kterou postupem, věkem samozřejmě, ale i kvalitou své praxe můžete nabít. A pak je to samozřejmě i trénink práce na sobě samém. Takže myslím, že víc, jako když se podívám zpátky na státní zástupce, jimž jsem měla tu čest, a musím to takhle říct, stát v jejich čele, to znamená v uvozovkách šéfovat jim, protože u státních zástupců je to trošku složitější, i u soudců, protože ty pojistky určitého nezávislého fungování tady jsou, tak musím říct, že většina mých kolegů, které jsem měla možnost řídit, tak u nich ta rozumová složka vždycky zásadně převládala nad tou emoční při výkonu profese. Takže to tak je a musí tomu tak být. Vedle toho zase to nejsou lidé oploštělí od emocí. Samozřejmě jsou to lidé... Jsou to furt lidé, že? Přesně tak. Emočně bych řekla už většina z nich vyzrálých. Ale musí umět odlišovat složku emoční a složku rozumovou. A teď, když jste to tak říkal, tak nevím, jestli rozhodujeme a žalujeme, anebo děláme úkony po obědě jinak než před obědem, ale zamyslím se nad tím. Dělali takovou studii, že opravdu jako nějaký vliv jednoduchých cukrů v krvi a tak dále, že prostě potom ovlivňuje to rozhodování a na to opravdu studie z Ameriky, že prostě soudci před a po obědě rozhodují trochu jinak. No. A budu to teď víc sledovat. Pro mě ještě zajímavý téma vlastně vaší nějaký osobní psychohygieny, protože se dostáváte vlastně k těm jako nejtěžším kauzám, těm nejnepříjemnějším, tak jak to vlastně jako přežít a nezbláznit se z toho, nespadnout do nějaký jako skepse, rezignovanosti, že ten svět je asi horší, než třeba reálně je? Tak... Nedávno se mě někdo ptal, jestli když se takhle sejdeme s kolegy a právníci vůbec, jestli si jako řekneme vtipy a jestli žertujeme i na téma justice. No samozřejmě, protože právě ta ironie mnohdy, ten nadhled, humor dává možnost se vypořádat s řadou situací. A o to více pro státní zástupce, kteří se zabývají těmi nejzásadnějšími, nejzávažnějšími kauzami, které trvají 5, 7, některé výjimečně až 10 let. A vlastně celá ta léta žijete v určité nejistotě, menší či větší, jak ta kauza dopadne, jestli jste všechno v rámci své práce udělali tak, jak by být mělo. A nakonec to, že nevidíte pořád výsledek, protože tím výsledkem je skutečně jako rozhodnutí ve věci konečné,
tak vás může někdy uvrhnout do skepse, zklamání. Mnohdy zažíváme i rozsudky, které jsou pro nás, respektive rozhodnutí obecně, která jsou pro nás i excesivní, nevysvětlitelná. Mění se judikatura opakovaně, pohledy na důkazy, teď všechno to probíhá kolem odposlechů, což je i pro nás nevysvětlitelné, natož pro laickou veřejnost. Tak abychom do té skepse neupadli, pro řadu kolegů je to kontakt mezi nimi. Já vždycky říkám, že státní zastupitelství, respektive státní zástupci pracují v týmu. To je práce týmová. A čím je ten tým silnější a přenášíte to dobré, ale také i to, co vás tíží a ten smutek i na ostatní, když se to rozloží, tak se to nese lépe. Tak já myslím, že ta týmová práce umožňuje i přenést se přes některé tehle těžké okamžiky. Říká se, že nejvíc dokážou mít vliv na vzdělání ne učitele, ale ředitele škol, protože oni potom ovlivňují ty učitele, tak platí to i u vás, že vy jako vrchní státní zástupce máte vliv na atmosféru vlastně celého toho vrchního státního zastupitelství, nebo nakolik ten váš vliv? Měli by to říct, samozřejmě tu úplně vypovídající hodnotu by to bylo, kdybyste si teď tady udělal anketu a ještě anonymní a dozvěděl se, ale se těch lidí ptám jako... se taky, ptám se samozřejmě a tu zpětnou vazbu chci, ale myslím si, že to platí obecně, že vždycky ta hlava je respektive to, jak ten člověk úřad řídí, ovlivňuje atmosféru toho úřadu a vlastně i jeho povahové vlastnosti pak ovlivňují úřad. A to neplatí jenom na státním zastupitelství, přesně jak říkáte, to tak je. Já si říkám, když jste to vyslovila, že jako důležité je si udělat i srandu, tak pokud by se někdy dostal před soud, tak bych opravdu chtěl, aby mě soudil soudce, který si umí i udělat z věcí srandu. Protože by mě to trošku uklidňovalo, že bude nad věcí a že nebude jenom formalisticky jako jak v Kafkově procesu prostě aplikovat to, právo, ale je to pozitivní. O tom, že já někdy úplně jednoduše s kolegy říkáme, někdy se také musíme jít proběhnout ven. Mm-hmm. A to znamená jako nemyslet si přesně to, jak, na co jste narážel, že svět je jenom špatný, všichni lidé jsou špatní, za každým jejich krokem se musíme dívat, jestli nesledují jiný než čestný záměr. Jste ovlivněn zaměstnáním, já svým, vy svým, každý z nás nějak, ale to jít se proběhnout ven znamená, že žijeme v nějakém reálném světě a rozhodně většina lidí tady, já bych řekla, že téměř všichni, nemají představu o tom, že svět by byl jenom zlý a lidé by se rodili špatně a jsou špatní. Vůbec ne. To ne. Ty studie ukazují, že těch psychopatů je cca to 1 až 2%, tak to vypadá, že většina těch lidí v jádru asi bude dobrých. A možná někdy udělal nějakou chybu. Jak vy se díváte vlastně na to, že to trestní právo by mělo nebýt odplatou, že jo? Nemělo by to být ten, nebo jak se díváte vůbec na tu funkci toho trestu? Jestli to je jako odplata za něco, nebo jestli je to vlastně ochrana té společnosti, protože já vím, že jsme tohle v trestním právu hodně řešili, jako vůbec funkci toho trestu. Teorií trestu je celá řada, jak se dívat na trest. Asi kdybychom zase udělali nějakou anketu, tak bude část veřejnosti, která se přikloní k tomu, že by to měla být odplata, část se přikloní k tomu, že by měl mít především preventivní účinek, část se přikloní k tomu, že by to měla být reparace a tak dále. Takže těch teorií samozřejmě je celá řada, ale u moderního trestání jsme v moderní společnosti, která garantuje obviněným, poškozeným celou řadu práv. Já se jenom do budoucna bojím, aby jim jich formálně negarantovala tolik, že materiálně už jim nebude umět dostat, což si myslím, že hrozí často. A pak to vede k té skepsi. Vedle toho takovémto moderním pojetí já považuji trest za tu jednu z nejvýznamnějších funkcí, právě preventivní funkci směrem do většinové společnosti, to znamená generální prevence. Pokud já budu vědět, že prostě justice funguje v vozovkách dokonale, tak ani nebudu nic udělat, protože budu vědět, že bude vysoká pravděpodobnost, že... Byl by to ideál. Ano. Byl by to ideál. Ještě tady, když se koukám do těch poznámek, tak tady mám zajímavý téma, že vlastně, co jsem vysledoval v Americe, že mají Institute Obstruction of Justice, že vlastně mají ovlivňování justice jako trestný čin, pokud to chápu správně. A vím, že i Trumpovi to bylo jaksi vyčítáno, že se snažil ovlivnit vyšetřovatele, který vyšetřoval ten Mueller report, který dělal. Tak já se chtěl zeptat, jestli v českém právu vlastně něco takového je zakotvený, jestli
vy jste jako dostatečně chráněný jako v té justici těch vlivů těch politiků, nebo jestli bychom potřebovali nějakou taky obstruction of justice? Já si myslím, že současné hmotné právo na to myslí. Je to tak. A ovlivňování justice není dovolené. Ať už se budeme dívat na trestné činy korupčního charakteru, kdy dokonce jak si to, ten vliv uplatňujete formou nějaké služby, nedovolené výhody, anebo se snažíte ten vliv uplatnit prostřednictvím násilí, výhrůžek a podobně. Takže to působení na výkon, já to teď říkám srozumitelně, laicky, působit na výkon spravedlnosti a na hledání spravedlnosti je trestné. Ať už proto použijete různé nástroje. Takže to tak je. Že ta za vás ta úprava v českém právu dostatečná? Já si myslím, že současná úprava je dostatečná. A ta realita, to je těžký se na to ptát, ale jak často se děje to, že opravdu by někdo vás ovlivňoval? Protože z těch médií občas člověk takový pocit má, víc třeba ta kauza, jak jsem se bavil z těch lidí okolo hradu, jak se scházeli se soudcema, tak to mě třeba osobně vyděsilo z těch posledních kauz jako nejvíc. Tak jaká je ta realita? Jestli vlastně to jsou jenom pár jakoby špatných příkladů, nebo jestli jako zase to není úplně jednoduché a jednoznačné. Může to být ten přímý kontakt. A může mít podobu, jak jsem řekla, od různých slibů, po úplatky, až přes nějaké výhrůžky. Vedle toho je to potom tlak na instituci. Veřejný tlak na instituci, který jakoby tak zprostředkovaně potom směřuje na její představitele. A to jsou dvě podoby, možné podoby. Nebudu říkat, co je závažnější, protože oba dva ty typy mohou mít své negativní důsledky. V okamžiku, kdy podlehne někdo, protože také se musíme bavit o odpovědnosti těch, kdo jsou tomuto tlaku případnému vystaveni, a jak zákon o státním zastupitelství, tak o soudech a soudcích mluví zcela jasně. Všechny tyto tlaky je potřeba odmítnout a k ničemu nelze přiblížet. Takže pokud představitelé justice plní své povinnosti bez zbytku, tak by těmto tlakům odolat měli a měli by k ním přistoupit profesionálně. To znamená, že i ty zákony ale s takovými tlaky počítají, protože pokud už zákon říká, nesmíte podlehnout tlaku, tak už předpokládá, že nějaký takový tlak může přijít. To je historicky prostě věc, která tady není nová. A rozhodně nekončí nějakým naším obdobím tady. Takže to se tak jak si předpokládá, ale teď je na jedné straně ta odolnost těch, kdož jsou představiteli justice. Pokud jste se ptal na mou zkušenost, mně se to individuální ovlivňování typu jednání nikdy nestalo, ale já to připodobňuji k tomu, že pokud jste ten aktér, který bude mít tu snahu něco ovlivnit tím přímým kontaktem, a obvykle to tak je, tak musíte očekávat také na druhé straně člověka a jeho chování, které bude vstřícné. To znamená nějaký typ vstřícnosti. Pokud je vám jasné, že tam žádná vstřícnost nebude, tak nebudete riskovat. Nebudete riskovat tuto cestu. Jo? Takže vždycky je to tak, že ta strana, která ten vliv chce uplatnit tímto směrem, tak nějakou vstřícnost očekává. Jo, takže Se bavíme o tom konkrétu, ne o těch tlacích na instituce. Jo. To je takže čím člověk bude rovnější a čím víc to navenek bude deklarovat, tak tím menší šance bude, že někdo to bude na něj zkoušet. Ale jenom deklarovat, ale také fakticky pak prokazovat, myslím, že ta odvaha té druhé strany se tím zmenšuje. Dá se nějaká morální integrita za vás trénovat, nebo musí to být vrozený, nebo jak se vůbec díváte tady na tu rovnost? Protože jedna věc je, že člověk něco říká, ale jak se říká, pravý charakter je to, co se děje, když se nikdo nekouká. Tak jestli se tohle to dá trénovat? Ještě si myslím, že v tlaku. Že se to skutečně pozná až ve vyhrocených situacích, skutečně v tlaku, kdy se musíte rozhodovat a kdy vás něco ohrožuje. A teď nemyslím ty nejzásadnější věci, ale kdy můžete třeba ztratit určitou pozici, nějakou výhodu a tak dál obecně. Může vám to být jenom nepříjemné, když nevyhovíte. Jo, to je všechno tohle se tak dít může. A tam si myslím, že v okamžiku, kdy se musíte rozhodovat, tak tam se ukáže. A pokud se jednou rozhodnete špatně, tak je problém. Ta skulinka už tam je po druhý. Přesně tak.
bude přesně větší. Tak. Mě k tomu napadalo ty prokurátoři v těch 50. letech, Češi tady, co se potom podíleli na justičních vraždách, tak to byly potom lidi, kteří dál učili vás, že jo? Nebo vlastně byli to lidi, kteří vlastně tady nastavovali potom ty další generace. Tak samozřejmě, jak jste říkala na začátku, že ta česká justice vlastně ta moderní je mladá, tak tady ten vliv těchto lidí je ještě dneska v té justici? Tady tak já cítit? Se... Je to tam prostě jako někde tedy v těch stěnách ještě někde jako zakořeněný? Když se zpátky podívám, tak je potřeba být opatrný, protože v tom pohledu. Myslím zpátky a pořád si připomínat, že jak jste řekla a já předtím, že justice je mladá a to, když nemá úplně pevné kořeny, tak se může stát, že se zase přikloní někam, což není úplně dobře. A vy jste narazil na 50. léta, o tom je také celá řada studií a musí se o tom přemýšlet, kde vlastně došlo k tomu zlomu. Že to byli soudci prvorepublikoví, to byli soudci a státní zástupci, z nichž řada vystudovala demokratické společnosti už a přesto ten systém je uměl zlomit. A v té těžké chvíli ne všichni obstáli. A vlastně ty totalitní systémy se snaží ovládnout justici, dostat ji na svou stranu, protože pak jde ten zbytek s nás. Je to ale i tak, že buď musí se zbavit těch pevných, anebo představitele justice zlomit pro to, aby pracovali, jak si ten totalitní systém představuje. A tam si myslím, že to je to nejtěžší rozhodnutí, které před tím člověkem je v té chvíli a zase těžko dneska hodnotit, co komu bylo jak představeno a před něj položeno na stůl. Já bych si přála, aby se nikdo z mých kolegů ani já nemuseli takhle rozhodovat. Jo, aby ani to nedošlo do stádia, kdy se budeme muset případně takto rozhodovat. Nechci vůbec předjímat, jak by se kdo rozhodl, ale přála bych si, aby před nás to rozhodnutí nikdy postaveno nebylo. A proto, aby se tak nedělo, tak veškeré náznaky, které by mohly přicházet, se musí zachytit v těch raných stádiích. A o tom si přemýšlím taky velmi často, jestli jsme způsobili je zachytit. Já zítra zrovna budu natáčet s režisérem filmu Havel, kde je vlastně v tom filmu zrovna je zpracovaná právě jakoby dominantně ta pasáž, kde Havel na začátku vlastně jakoby trochu spolupracuje a pak má výčitky a pak po druhý je rovnej, když a odsedí si to díl a myslím, že tam je hrozně hezky právě tady to, ta část dokumentovaná. Zeptám se, viděla jste ten film? Viděla. A jak to na vás působilo, nebo respektive tato část zrovna tý... Velmi reálně. Uh-huh. Velmi reálně a je to to, o čem jsme se tady bavili. To je ten okamžik toho rozhodnutí. Uh-huh. Ten nejtěžší. Uh-huh. Nedělejme si iluze, že kdybychom v té situaci byli my, že bychom obstáli, že? Nebo respektive já si sám sobě kladu otázku, jestli bych dokázal v ten daný moment, prostě my o tom můžeme teoreticky se... Určitě, ale ta odpověď přichází až v tom okamžiku. No. Asi mě uklidňuje to, co jste říkala, že snad se do takovéhle situace za našeho života nedostaneme, nebo doufejme. Musíme dělat všechno pro to, abychom se do této situace nedostali. To si myslím, že je důležité. Úplně na závěr každého rozhovoru se ptám na téma smyslu života. Je to takový trošku filozofický, ale za vás a na základě vaší jako subjektivní, unikátní životní zkušenosti, co je podle vás smysl života, nebo co je smysl vašeho života, jak se na tohle téma vůbec nahlížíte? Možná to bude teď pro vás velmi jednoduchá odpověď, ale já bych byla ráda, abych si jednou na konci mohla odpovědět na otázku, jestli to stálo za to, že stálo. Super. Já vám strašně moc děkuju za rozhovor. Děkuju taky. Moc si toho vážím. A bylo hezký, že jsem mohl jít na vrchní státní zastupitelství s takovou milou povinností natočit s vámi rozhovor a ne s žádnou kauzou. Takže děkuju moc. Děkuju moc. Děkuji za to, že jste sem přišel a že jsem měla tuhle možnost taky s vámi mluvit. Díky. Díky. Děkuju vám. Díky. S vámi se loučím u dalšího dílu, mějte se krásně.